Hezké poledne ještě jednou. Asi víte, že tento týden jsme se včera na koaliční radě domluvili, že budeme mít zejména dvě priority, a to je projednání daňového balíčku a pak výborná zpráva pro většinu mladých rodin s dětmi je třetí čtení rodičovského příspěvku. Já pevně doufám, že k jeho projednání dojde tento týden, tak aby vlastně byl naplněn ten slib, který jsme dali jako sociální demokracie všem voličům a voličkám, když jsme vstupovali do vlády. Jedná se o to, že bychom chtěli, aby od 1. ledna byl rodičovský příspěvek navýšen na 300 tisíc a bude se to týkat všech rodin, které k 1. lednu aktivně pobírají právě rodičovský příspěvek. K tomu návrhu zákona je celá řada pozměňovacích návrhů. Já se k ním podrobně vyjádřím v rámci té debaty. Nicméně chci říci jedna věc, která je pro mě velmi důležitá, že rodičovským příspěvkem nebo jeho doprojednáním podpora rodin nekončí. Naopak velmi ráda říkám, že to je teprve začátek. Já si myslím, že musíme rodiny podporovat mnohem více. To znamená, že kromě navýšení rodičovské máme v tuto chvíli, se blížíme ke kompromisu na úrovni koaliční rady ohledně zálohovaného výživného. To znamená, že to je věc, která bude následovat v příštích týdnech. Minulý týden skončilo také mezirezortní připomínkové řízení k mému návrhu ohledně jeslí. To je vlastně financování a zvyšování kvality předškolní péče pro děti mladší, zejména 3 let. My jsme včera také na úrovni předsedové koaličních stran, já jsem toho byla přítomná, předsedové poslaneckých klubů a také zástupci všech 4 koaličních, tripartitních hlav podepsali takzvanou gentlemanskou dohodu, kde jsme se dohodli na novele zákoníku práce. Je to koncepční novela, která kdyby prošla, a jak říkám, máme gentlemanskou dohodu o tom, že ji budou všechny zúčastněné strany podporovat, tak by to byla vlastně první koncepční změna zákoníku práce po 8 letech. A proč to zmiňuji? V kontextu podpory rodin, tak my tam zavádíme institut sdíleného pracovního místa. To znamená, že by to bylo ten poslední kousek v tom celém pucle podpory rodin jako takové. Sdílené pracovní místo je věc, kterou jsme si odkoukali buď v Německu nebo na Slovensku, a je to vlastně podpora částečných úvazků s tím, že si 2 nebo třeba 3 osoby sdílejí jednu pracovní pozici. Já bych chtěla, aby do budoucna na sdílené pracovní místo jsme mohli jako ministerstvo vyplácet také finanční dotaci z evropských fondů, tak aby zaměstnavatelům se vytváření těchto částečných úvazků vyplácelo. To znamená, rodičovskou, která by, a pevně v to doufám, měla být schválena tento týden, podpora rodin nekončí, ale začíná, a máme připraveno, vlastně velmi intenzivně rozpracováno celou řadu dalších návrhů, jako je podpora částečných úvazků, jako je finanční podpora a zvýšení kvality jeslí a pak samozřejmě i zálohované výživné. Děkuji. Také děkuji a prosím Petra Dolínka o komentář. Děkuji. Já bych se rád za sociální demokracii vyjádřil ke zprávám České televize. Jak jistě víte, poslanecká sněmovna dosud neprojednala zprávy České televize za rok 2016 a 2017. A chtěl bych podotknout, že se zde nejedná o šlendrián nás poslanců, například sociální demokracie více než 3x, možná 4x navrhovala zařadit pevně projednání těchto bodů, tak aby jsme již je měli projednány, ale bohužel zatím trošičku cítíme tlak, že některé síly ve sněmovně, a tím nemířím na konkrétní stranu, ale spíš průřezově v některých stranách, se snaží držet Českou televizi v šachu a snaží se, aby Česká televize byla trošičku pod vlivem politiky, místo aby Česká televize se mohla plně věnovat tomu, proč je zřízena, to znamená té roli média veřejné služby. Z mého pohledu, co by zpravodaje části těch zpráv, to jsou zprávy o činnosti, musím říct, že tak, jak ta zpráva ostatně byla i projednána na volebním výboru minulosti, tak ukazuje, že Česká televize v oblasti činnosti působila správně, dodržovala všechny zákonné limity a dokonce, když se podíváte na jednotlivé ukazatele, tak porážíme třeba v oblasti zpravodajského kanálu Česká televize, můžeme říct náš český
program ČT24 poráží obdobné pořady napříč Evropskou unii, dětský kanál Dčko, to samé, to znamená, že se podáte na ty parametry, jsou rostoucí a opravdu je se tam i čím pochlubit a myslím, že se tím může chlubit nejenom management televize, ale můžeme se tím chlubit jako celek, že máme takovouto televizi. Samozřejmě kritika médií veřejné služby je na místě, ale spolu sociální demokracie má probíhat veřejně, nemá se stát, že Česká televize bude pokoutně řešena přes tyto zprávy. Ty zprávy mají svoji roli, ale nejsou to zprávy o celkové existenci té televize, ale o přesně určitých segmentech. A my jsme připraveni jako sociální demokracie na diskuzi o tom, zda Česká televize naplňuje vše, co je očekáváno, zda hospodaření je tak, jak má být. Ale to, co vyplývá z těch zpráv z minulosti, z roku 2016-2017, ukazuje, že proběhly samozřejmě věci v pořádku. Vždy se může najít nějaké pochybení. Ale na základě toho, co bylo projednáno a co je nám známo, tak my podpoříme tyto zprávy a podpoříme jejich projednávání ve čtvrtek tento týden, včetně toho, aby byly projednávány i po interpelacích, to znamená klidně po 19. hodině, tak aby opravdu tento týden jsme se s nimi vypořádali. Musíme si uvědomit, že zde máme již zprávy i za rok 2018 od České televizi, které budou projednávány v příštích 14 dnech ve volebním výboru. Chtěl bych totiž také zmínit jednu věc, a to je, že kdo jste se podíval v posledních týdnech, měsících na polskou TVP, tak to je přesně to, kam nechceme jako sociální demokracie, aby se dostala Česká televize. My nechceme, aby dostala Česká televize politický chomout a aby jednoznačně Česká televize musela pouze být hlásnou troubou vlády. My jsme rádi, že Česká televize může být veřejné médium pro všechny. Pouze bych chtěl ještě říct na závěr jednu věc, a to je, že když se podíváte na hlasování o zprávách o činnosti a hospodaření České televize za rok 2015, to ještě hlasovala minulá poslanecká sněmovna, můžete se podívat, které subjekty tam seděly, tak drtivou většinou hlasů byla tato zpráva schválena. Takže si nemyslím, že by mělo něco tak zásadního se změnit mezi rokem 2015 a 2016, aby pak, když je to politické zadání, aby nedošlo k tomu, že ta zpráva 16 a 17 nebude schválena. Děkuji. Tak já děkuji a prosím ještě první místopředsedkyni poslaneckého klubu, takže dobrý den, dámy a pánové, já začnu smutnějším tématem. My jsme projednali na poslaneckém klubu sociální demokracie tu aktuální situaci na území Sýrie, to znamená operace Turecka na syrském území vůči Kurdům. Naše stanovisko je jednoznačné, tento postup odsuzujeme a také proto dnes na poslanecké sněmovně podpoříme usnesení poslanecké sněmovny, která tento postup Turecka odsoudí. Máme dohodu s ostatními poslaneckými kluby, že budeme společně pracovat na jednom usnesení naší sněmovny a odpoledne bychom je chtěli tady na poslanecké sněmovně přijmout. To znamená, je to smutné téma, smutná zpráva, nicméně náš postoj je jednoznačný. Co se týká programu schůze, tak kromě toho, co zaznělo z hlediska Jany Maláčové a Petra Dolínka, protože to jsou velká témata, jako je rodičovský příspěvek nebo projednání zpráv České televize, tak ještě důležitou věc, kterou chci zdůraznit, je, že očekáváme, že v tomto týdnu schválí sněmovna změnu veterinárního zákona. To zní možná trochu suše, nicméně všichni víte a dlouhodobě jsme byli celá veřejnost šokováni týráním zvířat, tak jak vlastně přenáší média. My jsme na to zareagovali jako vláda, ten veterinární zákon je první krok, jsou tam nová pravidla chovu psů, jsou tam nová pravidla pro zpřísnění oznamovací povinnosti chovatelů a je to první krok, budou následovat tady kroky týkající se novely zákona o ochraně zvířat proti týrání, to je úprava množíren, to je teprve na začátku projednávání sněmovny a třetí krok je, předpokládám, že ho také dokončíme, zpřísnění postihu podle trestního zákoníku. Takže všechny tyto tři věci mají reagovat na týrání zvířat a jsem ráda, že náš ministr zemědělství tuto svou práci v tom prvním kroku tento týden dokončí. Další věc, která je podle mého soudu důležitá, je dokončení práce na vládním návrhu a schválení sněmovnou ohledně rostlinolékařské péči. Tady bych asi vypíchla něco, co si myslím, že nás jako spotřebitele může těšit, že jsme skutečně jedinou zemí nebo jednou z mála zemí, kdy máme přísné pravidla pro
hlášení postřiků od zemědělců směrem ke včelařům a myslím si, že tohle je také věc z hlediska spotřebitelů, která je dobře odpracovaná, patří se za to pana ministra zemědělství pochválit. Poslední věc, kterou bych zmínila a co bychom chtěli prosadit, chceme tento týden podpořit poslanecký návrh Aleny Gajduškové a dalších poslanců na zvýšení příspěvku zaměstnavatelů na zaměstnávání osob zdravotně postižených. Také to věc, která má širokou podporu poslanecké sněmovně, takže věříme, že v tomto týdnu posuneme projednávání dál. A jak mě šeptá paní ministryně práce a sociálních věcí, má to plnou podporu jí jako ministryně práce. Také děkuji. Tady řeknu na rovinu, že jsme měli velkou debatu a protože jsme koaliční strana, budeme podporovat sněmovní verzi. Tak já odpovím jako první. Já jsem požádala prezidenta republiky už v srpnu o pracovní schůzku jako předsedkyně stále komise pro ústavu. Víte, že od té doby se toho událo hodně, jak z hlediska toho, jak k ústavě přistupujeme, tak z hlediska toho, jak se vykládáme například i pravomoci prezidenta republiky. Také sněmovna i senát jsme zasypáni, skoro bych řekla doslova zasypáni různými nápady, jak novelizovat ústavu, co změnit. Takže to je ten důvod, proč se chci s prezidentem setkat. Myslím si, že jako demokraté především musíme vést dialog a samozřejmě si chci vyjasnit a znát jeho názor právě na výkon pravomocí prezidenta, na jeho možné změny, jeho pravomocí jako prezidenta republiky, protože tyto návrhy padají jak ve sněmovně, tak v senátu. No a konec konců samozřejmě budu chtít znát jeho názor i na otázku nestrannosti a nezávislosti státního zastupitelství. Otázka jeho přístupu k dalším změnám, například z hlediska zpřesnění prezidentských pravomocí, celostátnímu referendu a řadě dalších věcí, které tady ve sněmovně i v senátu projednáváme. Blíže určitě budu informovat speciálně tady ve sněmovně, jakmile se vrátím z Pražského hradu. Stanovisko v České televizi je v zásadě v klubu ČSSD shodné. Samozřejmě jsou dílčí výhrady, které zazněly v minulých týdnech od některých kolegů. My jsme se jednoznačně bavili o tom, že systém kontroly hospodaření může být tvrdší a širší než v tuto chvíli a o tom se budeme bavit v příštích týdnech. Zda půjdeme cestou již předloženého návrhu zákona třeba o NKÚ, které rozšíří pravomoci i České televizi, nebo zda jsou jiné možnosti. My jsme si vědomi to, že veřejné peníze, a nejenom ze státního rozpočtu, ale od jednotlivých poplatníků, koncesionářských poplatků, by měly být hlídány a hlídány co nejpřísněji. To znamená, my jsme na toto připraveni, já se říká, ta diskuze má proběhnout a takto jsme se bavili i s kolegy, takže v tu chvíli si nemyslím, že by byl rozpor vůči tomu, že vůbec existuje Česká televize, ale můžeme se bavit o způsobu například kontroly nakládání s prostředky, ale jako celek drtivá většina poslanců podpoří výroční zprávy za rok 2016. Já to ještě doplním. A už předcházím té vaše otázce, paní kolegyně. My jsme to skutečně detailně projednali, máme jednoznačné stanovisko poslaneckého klubu sociální demokracie a je to jednoduché. Určitě lze uzavřít tak, že pokud je Česká televize nezávislá, tak i její hospodaření nemá se pokoušet kontrolovat někdo, kdo drží politickou moc, nemají tady být pokusy o nasazení politické chomoutu České televize, ale samozřejmě nechtí kontroluje někdo, kdo je také nezávislý. Z ústavy například Nejvyšší kontrolní úřad a k tomuto konkrétnímu návrhu jsme také zaujali jako klub jednomyslné stanovisko, že pokud kontrolovat, tak Nejvyšším kontrolním úřadem. A takto jsme to uzavřeli, včetně tady těch různých názorů, které jste sledovali v těch minulých týdnech. Schválně,
Koalice podpoří schválení zpráv České televize za roky 2016-2017, je to za výstup koaliční rady, ten váže i tyto kolegy. A co se týká jejich výhrad k hospodaření, to jsme tady překonali tím, že pokud má někdo nezávislou Českou televizi hlídat, tak nezávislý nejvyšší kontrolní úřad a je na to jasné stanovisko klubu. Sociální demokracie, my jednoznačně nepodporujeme ani sněmovní, ani senátní verzi, pro nás je nejpřijatelnější to, aby ani jedna z těchto verzí neprošla. Není to vládní návrh, je to poslanecký návrh. My si stále myslíme, že zaměstnanci velkou obchodu mají právo na to, aby trávili rodinné s rodinou státní svátky a výhrada, že se neví, který svátek je nebo není pod tou ochranou zákona, tak tento problém vznikl zde ve sněmovně minulosti, že jenom polovina svátku byla zahrnuta. Sociální demokracie tvrdí, že státní svátky všechny by měly být ochráněny tímto zákonem, tak aby opravdu ty desítky tisíc zaměstnanců mohly být doma. Takže za nás nepodpoříme ani jeden z ležících návrhů nyní v programu poslanecké sněmovny.